vašich aktivitách se to hodně pohlídá, zároveň se neví vůbec nic. Praha je moje teritorium. Projektu Gangsterka jsem se dostal úplně jednoduše. Byl jsem oslovený producentem Adamem Dvořákem, který měl tu dobu v ruce knihu Jaroslava Kmenty, Padrino Krejčí a Fričan. Tak celý ten projekt vlastně vzniknul tak, že já jsem se znal z minulých projektů s Jardou Kmentou, který vlastně napsal novou knížku, respektive připravoval novou knížku Padrino Krejčí. Takže vlastně z toho nějak vzniklo, že by bylo dobré to natočit jako film a že vlastně by se teda mohl začít psát scénář. Co děláš? Co asi? Balím je do domu. Tak to zapomeň, jestli. Tak ve filmu Gangsterka hraju manželku hlavní postavy, Káčka, který je teda gangster. A moje postava se jmenuje Sandra a v průběhu toho filmu projde zajímavým vývojem. Na začátku je to taková naivní, normální ženská, jakoby 20letá, která má ještě velkou představu o životě, že si najde dobrýho chlapa, který zabezpečí, ale to neznamená, že by to byla zlatokopka nebo nějaká taková ta pipinka, nebo jak se to řekne. Ale chce mít prostě hezký život a chce se mít dobře. Prosím tě, nech mě jít. Patříš mi, máš moje dítě a jenom já rozhoduju, kdy a kde budeš. Já bych byl hrozně nerad, kdyby ten film byl vnímán jako akční film, protože těch akčních scén je tam poskorovnu. Nicméně, když už jsou, tak jsou dobrý. Vlastně v té době běžel cirkus Bukovský a mně se to líbilo, tak já jsem oslovil Honzu Bachla jako režiséra a zároveň jsem viděl, že je i scénárista, což je prostě ideální kombinace v tomhle případě. A začalo se pracovat. On předčil moje očekávání v tom, že si hned s Jardou Kmentou padli do noty a hned začali vymýšlet a relativně rychle vznikla kostra příběhu, která se najednou ukázala vlastně, že by byla hrozně obsáhlá na jeden film. Že by tam buď bylo strašlivě moc postav, anebo že by se ten celý příběh musel jako hodně řeknu zbanálnit. Proto došlo k tomu, že jsme si řekli, OK, tak pojďme udělat filmy dva a natočit je současně, protože ten příběh umožňuje udělat dva filmy, kde každý bude mít svůj vyprávěcí oblouk a vlastně budou nějakým způsobem na sobě nezávislé a vlastně ty příběhy jako takové, každý vypráví trošku jiný příběh. Kde je můj matroš? My sami teď úplně přesně nevíme, jak v tom filmu vlastně ve výsledku vyleze kravěc, který ho děláme. No, takže jsme vlastně sami zvědaví, no, tak se to tam promítá, ty informace, které o něm během toho natáčení získávám a ten pocit, který z toho chlapa mám, z těch jeho činů, který proved, tak se ta postava uchyluje trošku někam jinam, než z původního gangstra, typu to měl by jako chlapík. Takový zuřící bík. Moje postava je inteligentní, samostatná, ale prostě nějakým způsobem se zamiluje, což se stává mnohým z nás, že se zamilujeme do někoho, kdo se pak ve výsledku ukáže, že je úplně někdo jiný. Kdo nám na začátku hraje ty hry jako, že je úžasnej, skvělej, čestnej a po roce zjistíme, že žijeme vlastně s někým, o kom jsme nevěděli vůbec nic. A to je právě příklad téhle ty postavy, která tím, že vstoupí do manželství s tímto člověkem,
si vlastně doživotně spacká život. Ta postava Káčka se propadá z takového, jako řeknu, podnikatele na hraně až prostě do polosvěta, až do podsvětí a vlastně začne, na konci dělá úplně ty nejšílenější věci, co si můžete představit. Na druhou stranu, když už teďka vidím ten výsledek, tak si říkám, že to je nějakým způsobem odraz té doby, v které jsme žili. Já věřím, že se to celý zlepší a že to takovýhle nebude, ale vlastně nějakým způsobem to popisuje, jak člověk pomocí nějakých kompromisů a prostředí se může dostat až, řeknu, na tu temnou stranu, kdy v podstatě morálka a jakýkoliv zásady padnou a ten člověk se chová v podstatě jako zvíře. Natáčení zahraničí, to je jedna velká kuriozita. Tam samozřejmě, když nemáte ty finanční prostředky, jaký mají třeba zahraniční produkce nebo lépe zainvestované české filmy, tak jste odkázáni tak sami na sebe, dalo by se říct. To znamená, že od začátku do konce je to strašná partizánština, polovina věcí je nepřipravených. Nicméně nakonec jsme to nějak uválčili, ale byl to opravdu boj. Když to třeba srovnám s tím, že když jsme měli jezdit do jižní Afriky, tak nás všichni varovali, jak to tam bude v ohubu, jak to tam nezvládneme bez nějaký podpory. Proti tomu Španělsku, to je super profesionální země, opravdu jako tam všechno klapalo, jak mělo, až na nějaký incidenty, které jsme zažili přímo v Johannesburgu, kde to je opravdu město s vysokou kriminalitou a tam člověk musí dodržovat určitý pravidla, aby se mu něco nestalo. Tak třeba v tom Kapském městě, tam zase naopak, to je všechno, dalo by se říct, na pohodu. Takže když to srovnám třeba tu Afriku, kterou nás všichni varovali s civilizovaným v uvozovkách Španělskem, tak to je nebe a rudy. No. Jestli tady někdo bude klást podmínky, tak jsem to já. Já platím, vy dodáváte služby. Ruce, ruce nahoru. Tenhle barák jsem koupil, protože to byla výhodná koupě. Nikdo ho nechtěl, kvůli protivným sousedům, tak jsem koupili sousedy. Nový český film. Hned na zem! Teď si vůl. Tati. No, dobrý. Na motivy knihy Jaroslava Kmenty Padrino Krejčíř. Věřím v sílu demokracie, Saud ani nemohl rozhodnout jinak. O podvodu za několik miliard. Gangster K.